Já vám přeji krásné, dobré odpoledne. Jestli si dobře vzpomínáte, já když jsem se s vámi minulý týden loučil, tak jsem se zmínil, že bych chtěl jít fotit vodopády. Tak je o pár hodin později, pro vás teda o týden později, a já jsem se je vydal jít fotit. Já jsem okolo jednoho teďko prošel, ale on se mi moc nelíbil. Já tady jdu dál a mě tady zaujala jedna scéna. A je to jenom taková pěna, prostě, která tady teče tou řekou, ale když se tam člověk snaží být trošku víc kreativní, dát si tam filtr, polarák, zpomalit si čas závěrky zhruba na 4 vteřiny, tak to vytváří úplně úžasný obrazec. Tak jak asi vidíte, docela dost se rozpršilo, což má tu výhodu, že všichni turisté mířejí do aut. Bohužel teda mířejí tady přes to místo, tak to už je můj třetí pokus to tady natočit, tady tu vstupní stopu, ale já doufám, že už všichni odešli a to tady teď konečně budu mít sám pro sebe. Musím teda říct, že ten déšť už začíná být dost hustý, až trošku nepříjemný, ale na druhou stranu tohle se to zase přidá na té atmosféře. Možná ne tady ty fotky, ale těch dalších, co tady teď budu podvečer fotit. Tak já tady trošku taky experimentuju, protože mi do té scény jde větev. A mi se to docela líbí, já ji teda ani nemůžu odendat, abych řekl pravdu. Tak já už jsem tady delší dobu, udělal jsem tady pár fotek a opravdu je to pokus omyl, co jde a co ne. A dost bylo povídání, jak já říkám, a já vám teďko ukážu tu fotku, kterou jsem tady před chvílí udělal. Dneska to tady bude zajímavý ochránit veškerou techniku, protože ten déšť, který mimochodem opět nehlásili, tak dělá docela neplechu, hlavně na vlogové kameře, protože ta prostě není vodotěsná. Co taky není vodotěsný, je moje 50, kterou jsem si tam teďko dal a budu muset teda hodně rychle fotit. A já taky nemám vrut na polarák, tak musím trošku experimentovat a mám to tady připravený, já na nic nebudu moc čekat a vytáhneme to, spolarizujeme to ručně, mám to tady připravený, nádherný déšť, ta atmosféra tam ale opravdu je parádní na druhou stranu. Dva stromy, jednoduchá kompozice opět. Tady je výsledná fotka. Já se omlouvám, ale tohle to nedávám. Opravdu ten déšť mě dneska pokořil. Já se k těm vodopádům nedostanu možná příští týden. Ten déšť je tak vydatný, že jako filmovat se v tom vůbec nedá. Tady hodně riskuju vlogovou kameru a i fotit už je napováženou speciálně s mojí 50. Nicméně já tady mám pořád ještě jednu fotku rozdělanou. Je to na výšku, asi hodím formát 4:5, protože tamhle dolů fotím. Je tam dost otevřená ta scéna. Je tam vidět ten déšť, on to vypadá jak mlha a
je tam prostě nádherný světlo. Se tady trošku polemizu s polarákem, opravdu já to tady budu muset zabalit, protože když se na tady to video díváte, já jsem asi ve Skotsku na workshopu a já nechci přijít o vybavení, než já tam pojedu. Tak já se tady tou fotkou rozloučím. Já vám opět poděkuju za zkouknutí dnešního videa. Doufám, že jste si z něho něco odnesli. Třeba to, že nebojte se chodit do deště a fotit, protože ty podmínky jsou opravdu úžasné. Tak to mesto už ale bude opravdu všechno. Já vám opět poděkuji za shlednutí dnešní epizody. A zase někdy ahoj!